Dobrý den, vítám vás opět na našem webu Xperia.cz, na našem YouTube videokanále. Aplikace AnTuTu byla velmi výrazným způsobem aktualizována a to značí jediné, ty výsledky z té předchozí generace této aplikace už se budou teďka velmi těžko porovnávat s těmi novými výsledky, protože většina telefonů nyní dosahuje většího skóre, než tomu bylo dříve. Každopádně, aby bylo aspoň nějaké to srovnání, tak jsem se rozhodl AnTuTu nainstalovat do modelu Sony Xperia Z5 Compact s nejnovější verzí firmware a sám jsem zvědav, jakého skóre ten telefon dosáhne. Není tedy nabitý na 100% a chvíli jsem ji předtím ještě používal, takže to může ovlivnit ten jeho výsledek, ale zároveň vidíte, že skutečně výkon tomu telefonu jako takový určitě nechybí, protože ta grafika je skutečně velmi plynulá a na tohle už se skutečně dívat dá. Můžu vám ten záběr ještě mírně přiblížit a skutečně pěkné, plynulé, elegantní. Je jasné, že Xperia Z5 Compact patří a velmi dlouhou dobu bude patřit k těm nejvýkonnějším telefonům na současném trhu. Takže uvidíme, co všechno ten telefon dokáže vymáčknout, ta aplikace dokáže z toho telefonu vymáčknout a kam se to skóre jako takové posune. Jsou velmi zajímavé záběry. V tomto směru musím říct si, že ta aktualizace jako taková té aplikaci prospěla, protože sledování toho testu už je přece jenom o něco zábavnější, než to bylo dříve a samozřejmě důraz se klade na tu 3D složku, protože samotný výpočetní výkon už mají na vysoké úrovni skoro všechny telefony. A co se týká 3D grafiky, tak tam pořád ještě ne každý telefon si s tím poradí skutečně excelentně. Takže vidíte, že grafika běží, tím to vypadá velmi dobře. Jenom ta hudba možná mohla být mírně odlišná, ale tak s tím nic nenaděláme. Takže test pokračuje. Zatím můžete typovat, jakého skóre asi ten telefon dosáhne na konci. To skóre by samozřejmě mělo být na velmi vysoké úrovni, protože Xperia Z5 Compact skutečně patří k telefonům, kde ten výkon je na úrovni. Víte, že aktuálně se testuje operační paměť. Tam je možná škoda, že Xperia Z5 Compact má pořád stejnou kapacitu operační paměti, než by zásadně potřebovala více, ale přece jenom, aby tam byl nějaký znatelnější posun proti předchozím modelům, tak si myslím, že úplně na škodu by to nebylo. Nemyslím, že třeba zrovna tady by se to využilo, ale s ohledem na nějaké budoucí aktualizace si myslím, že by se to určitě nestratilo. Určitě a cenově by se to na tom telefonu projevilo minimálně, ale možná si výrobce prostě jenom chce nechat nějaký trumf pro nové telefony, pravděpodobně pro modely Sony Xperia řady Z6, ale to je v tuto chvíli pouze jenom spekulace, jenom ve společnosti Sony Mobile přesně ví, co dělají, i když už máme chvíli čas, tak musím říct, že někdy to tak nevypadá, že by přesně věděli, co dělají, ale musíme v to alespoň doufat. Máme hotových nějakých 70%. Procesor už máme také vyzkoušený, takže nám chybí poslední část testu. Vidíte, že začíná poslední čtvrtina. A záhy už budeme vědět všechno. Proti té první polovině toho testu je ta druhá polovina taková, řekněme, nudnější, nejsou zde obrázky,
nejistou zde zvuky, ale samozřejmě ten test není o tom, aby krásně vypadal, ale skutečně o tom, aby co nejvíce vyzkoušel a zjistil možnosti toho kterého telefonu. Ale zároveň musím dodat, že už jsem to říkal mnohokrát, rozhodně skóre v Antutu jako takové nevypovídá úplně vše o rychlosti telefonu, takže pokud váš telefon dosáhne nižšího skóre, není to žádná katastrofa, pokud funguje jak má, tak stejně za mě není co řešit. Už budeme brzy v cíli. A vidíte to skóre nějakých 76 000 bodů, takže na to, že ten telefon není v podstatě úplně nabitý a byl ještě před tím testem používán, tak si myslím hodně dobrá hodnota, ale jak jsem řekl, tím, že se změnila ta aplikace jako taková, tak ty výsledky z toho předchozí verzi se zase tak dobře porovnat nedají. Každopádně já vám děkuji za pozornost a zase někdy příště na viděnou.